Tak to, co vidíte, je Fespanda 2. Toto je deska, která je pinově kompatibilní s Arduino. Vlastně tyto horní piny a tyto dolní jsou kompatibilní s Arduinem. Toto je speciální konektor, na který můžete připojit výrazně víc zařízení. Jsou tam další třeba komporty, další digitální piny a mnoho dalšího. Tady potom máme napájecí konektor, USBčko, tlačítko pro reset a pro zapnutí loaderu pro nahrání nového firmwareu. A tady potom je onboard dioda, která se dá použít pro různé testy. Tak to, co si teďka ukážeme, je v podstatě něco jako Hello World pro mikrokontrolery, jednočipové počítače. Budeme blikat diodou. Tady mám připravenou diodu. Na diodě je připojen rezistor. Ono v podstatě úplně to nejjednodušší zapojení je, že budeme blikat jednoduchou diodou. Samozřejmě mohli bychom třeba zblikat i diodou přímo na té desce, my si diodu zkusíme zapojit. Diodu je potřeba zapojit mezi zem, což je pin, který je označovaný jako GND, jako ground, a mezi nějaký digitální pin. Na tom digitálním pinu můžete potom softwarově nastavovat buď logickou hodnotu 0, což je v podstatě 0 V, nebo logickou hodnotu 1, což je 5 V v té 5 V logice. Ještě existuje logika na 3,3 V, s kterou tady samozřejmě můžete s nějakými převodníky potom také pracovat. Co se týče svítivé diody, označuje se to jako LED, Light Emitted Diode. Ta dioda musí být zapojena správně, má katodu a anodu. Momentálně tu diodu držím za anodu, která se připoje na kladný pól, a katoda, na které je připojen rezistor, se připoje na pól záporný. Tak já to tadyhle připojím. Tak, ground by měla být tady, zem. A dále to připoju na, mám to připojeno na mezi zem a digitální pin označený jako 0. Pokud by se potřebovali analogový piny, tak ty jsou potom tadyhle dole. Tak, teď to připojíme k napájení. Tak, pro napájení používám modulářskou baterku. Na té modulářské baterce je již od výrobce konektor od Tamie a tam jsem si udělal jenom redukci na konektor, který vyžaduje Arduino a i Fespanda. Tady zapojím a za chviličku by se nám měla dioda rozblikat. Tak, dioda nám bliká. Kód vidíte potom v druhé části videa. Tak, abyste si mohli takhle různě testovat, tak tím, že vlastně ta Fespanda vychází z věci, která se jmenuje, nebo z Arduina, a tam je byla vytvořena myšlenka takzvaných shieldů, což je docela zajímavá věc. Vy vlastně ty konektory můžete stohovat různé desky na sebe, pokud si pinově povídají. Tak tady to, co teďka tady vidíte, tak je deska na dělání prototypů. Ta bílá věc nahoře je takzvané nepájivé kontaktní pole. A vlastně já mám pouze zapojeny, tady je vyvedena zem, tu zem mám pomocí rezistorů rozvedenou mezi jednotlivé diody a potom ty diody jsou vlastně napřímo napojeny na jednotlivé digitální piny, konkrétně na nulu, jedničku a dvojku. Tak to vezmu. Tak odpojíme si. Odpojíme diodu a já jenom přicvaknu shield na desku. A teď pokud to celé zapojím, tak se nám ty diody nám budou blikat všechny tři. Jo, ta levá dioda, tam mám myslím použít nějaký trošku vyšší odpor, proto svítí maličko a méně. Odpojíme si. A Panda je vlastně výrobek od společnosti GHI Electronic a ta přišla vlastně s něčím, jako je předchůdce .NET Gadgeteer, a byl to systém různých třípinových
třípinových senzorů, nějakých třípinových aktivátorů. Takže tohle je destička, kde v podstatě jsou akorát jednotlivé digitální analogové piny vyvedené na jiný typ konektorů. A v podstatě to zapojení, které tady které vidíte na té testovací desce, tak já tady mám to samé vlastně to samé mám vytvořeno pomocí těch třípinových konektorů. Takže vidíte, mám tady tři svítící diody a mě teď akorát stačí to přepojit s lehkým násilím. Jsem to snad neohnul, tak přepojím. Připojíme elektřinu a vlastně teď by mi měly všechny ty diody blikat velmi podobně jako předtím. To zapojení je v podstatě identické, jako bylo na té destičce, na to destičce pro dělání prototypu s tím nepájivým kontaktním polem, zase digitální piny 0, 1 a 2. Nyní se podíváme, jak si můžeme napsat aplikaci pro desku FES Panda 2, která má na sobě ARMový procesor a prostředí, v kterém vytváříte aplikace .NET Micro Framework. Tak tady vidíte FES Panda 2 na obrázku, jak už jste slyšeli v předchozí části, tak má na sobě piny, které jsou kompatibilní s Arduino. Máme tady digitální piny, v této části najdete piny analogové. Zde vidíte SD čtečku na microSD karty a zde je nějaký rozšiřující konektor. Tak první, čím musíte začít, musíte si nainstalovat příslušný software. Začnete Visual Studiem, stačí vám Express edice, nebo můžete mít samozřejmě i dospělou verzi Visual Studia. Musíte si nainstalovat .NET Micro Framework SDK. Poslední verze je 4.2. Desky od GHI Electronic zatím podporují verzi předchozí, to znamená 4.1. A dále si potom musíte nainstalovat SDK a knihovny vlastně od GHI Electronics. Tam také najdete důležitou věc a to jsou vlastně image pro aktualizaci firmwareu ve vaší desce. Poté, co všechno nainstalujete, budete muset provést update firmwareu na desce. Update firmwareu se dělá pomocí nástroje od GHI, který najdete Start, GHI Electronics, GHI NetMF a tady vidíte firmware update a nás bude zajímat update pro USBusy. To je právě ten chip, který najdete na desce FES Panda 2. Pokud tuto aplikaci spustíte, tak tady máte v podstatě tlačítko update, předtím ale musíte nastavit desku do režimu loaderu. To uděláte tak, že přidržíte tlačítko, u kterého napsáno LDR, pak stisknete tlačítko reset, necháte disku zrestartovat a teprve potom uvolníte LDR a pak můžete začít updateovat. Poté, co update proběhne, tak v tuto chvíli je aktuální verze firmwareu 4.1.0. Abyste zjistili, jaký je aktuální firmware, tak si stačí otevřít Release Notes a aktuální firmware máte popsán v tomto dokumentu. Takže pro USBusy je momentálně 4.1.0, takže vidíte, že moje deska je aktuální. To, co všechno máte v desce, můžete zjistit také pomocí nástroje MF Deploy. K tomu se dostanete zase přes All Programs. Microsoft .NET Micro Framework 4.1, Tools a tady najdete aplikaci MF Deploy. Aplikace MF Deploy je aplikace, kterou můžete nasazovat nový software do desky, můžete konfigurovat tu desku. Deska může být připojena různými způsoby, takže já mám momentálně připojenou pandu na USBčku. Když si pingnu, tak by mi měla deska odpovědět. A v Target Device Capabilities vlastně najdete veškeré informace o desce. Firmware desky je tohle 100, že 4.1
Nula je momentálně firmware, který mám na desce. Ve chvíli, kdy všechno tohle co uděláte, tak můžeme začít programovat. Tak spustím si Visual Studio, vytvořím si nový projekt a v jazyku C Sharp najdu Microframework a zde vidíte celou řadu šablon pro různé desky od GHI Electronics. To je vlastně součástí toho GHI SDK. Tady to, co vidíte ze začátku, tak to jsou nějaké obecné šablony, které jsou obecně pro libovolnou disku z .NET Microframework. Výhodou šablon, které tady máte připravené, tak je vlastně to, že tam máte rovnou nataženy potřebné reference. Já si tady vyberu Pandu 2. Když půjdu do referencí, tak vidíte, že tady mám připojené příslušné reference. A mám zde připraven jednoduchý programek. Tento jednoduchý program vám bliká diodou, která je umístěna přímo na desce. Ta dioda je vedle USB konektoru, takže může tuto aplikaci, když v tuto chvíli spustím, tak se mi rozbliká dioda na desce. Máme zde metodu main, to je ten, tam je vlastně ten hlavní kód, který se spustí a vlastně nám potom ten vlastní program běží v nějaké nekonečné smyčce, dokud ho nějakým způsobem neukončíte, třeba s tím, že odpojíte napájení u desky nebo něco takového, nebo přímo třeba s tlačítkem ukončíte běh té aplikace. Typicky ty aplikace běží jakoby do nekonečna. Důležité je, abyste si to mohli vyzkoušet na desce, tak ve vlastnostech projektu v sekci Microframework přepojit nasazení přímo na desku. Tady máte k dispozici nějaký emulátor, že si můžete některé věci zkoušet i bez fyzického hardware, ale my budeme použít, my desku máme, takže jenom si vyberu, že deska je připojena na USB, tady vidíte typ desky a v tuto chvíli, když aplikaci spustím, tak se mi ta aplikace přímo deployuje na desku, přímo bude nasazena a poběží mi na fyzickém hardware. V okně output vidíte informační výpisy. Nasazení typicky začíná tím, že dojde k restartu té desky. Takže v tuto chvíli mi bliká dioda na desce. Tak. Toto můžeme zavřít. A já mám tady připraveny ukázkové příklady. Tak pokud máte ta základní úloha u takovýchhle destiček je v podstatě rozblikat diodu. Tu diodu můžete zapojit si přímo, je to velmi jednoduché. Mám tady objekt output port, výstupní port a tento objekt mapujete na fyzický pin na desce. Tady objekt fast pin je to přímo objekt od GHI, tak, aby číslování pinů na desce odpovídalo enumeraci, kterou tady používáte, abyste nemuseli složitě odpočívat piny na fyzickém procesoru, ale přímo můžete vzít ten z desky. Takže víte, já tady diodu si připoju na pin, který je označen jako DI0. Přímo toto označení najdete na desce, je to digitální pin 0. Digitálnímu pinu nastavujete hodnoty true, false, tyto hodnoty odpovídají logická 0, logická 1, takže v 5V logice to znamená 0 je 0V, logická 1 je 5V. Takže diodu mám připojenou, tak jak jste viděli na videu před chviličkou, na té první části tohoto videa, diodu mám připojenou katodou, ji mám připojenou na zem, na ground, na nulu a anodou na plus, to znamená na ten digitální pin. A jediné, co potom děláte, je, že zapisujete logickou hodnotu true nebo logickou hodnotu false na ten konkrétní pin, kde tím pádem nastavujete tu logickou úroveň. Tak, to je vše. Vidíte, že rozblikat LEDku na takovéhle destičce je velmi jednoduché. Stačí si destičku pořídit, připojit diodu a můžete si začít blikat.